Na té grafice mě vlastně hrozně baví takový to tajemství toho uměleckého řemesla. Když si můžu vymýšlet různé metody, jak vyrobit tiskovou formu, můžu si vymyslet, jak to budu tisknout, protože i ty způsoby tisku jsou hrozně zajímavý. Tyhle ty poslední tiskové formy jsou dělané do takových styrodorových bloků, který můžu různě vyřezávat, můžu to zpracovávat ručně, chemicky nebo i mechanicky. Můžu je různě sestavovat i do velkých formátů. A já, když jsem se osvobodil od limitu tiskařského stroje, tak jsem se najednou ohromně osvobodil, protože tu matrici můžu kdekoliv udělat, ale současně můžu i ji kdekoliv vytisknout. Mě ohromně zajímá ten transfer matrice, otisk. To pro mě až filozofická záležitost. Udělal jsem na to téma několik výstav. Začal jsem tisknout na ty čínský průsvitný papíry, kdy vlastně ten tisk je vidět jak zepředu, tak i zezadu, když se to zavěsí do prostoru. Třeba v Litohrádku Hvězda v památníku písemnictví nebo v kostele u Salvátora, kde to viselo před oknama a kde to ohromně korespondovalo s tím vzdušným prostorem, protože mě ty tisky zajímají jako ve vztahu k prostoru vždycky. Knižní objekty já dělám už asi tak od 80. let různě, nepravidelně a ta velikost je, že to souvisí s měřítkem člověka, že divák, když to pozoruje, tak vlastně se trošku tak stává součástí i té knihy. Není to kniha ke čtení, je to kniha jako myšlení zrakem. Je to. Já jsem vystudoval malbu a vlastně mě tohle absolutně uspokojuje, protože ve mně dříme sochař i malíř. A tenhle, jak jsem si našel ten způsob, tak vlastně až si uspokojím těma instalacema v prostoru. Jo, to je takový to sochařství pro mě. No a ten tisk, to je až malba. Takže já to tak nějak jsem spojil všechny ty chutě jako v jedno. No, protože mě by nebavilo jenom jako rejpat jako nějaký rytiny a sedět u stolu a potom to 100krát to samý vytisknout. Jo, mě to baví takhle právě, že to je taky otevřený to médium, jo.